Zdravím vás, děti, ahoj. Vítám vás na další nedělce, která probíhá opět takhle přes kameru a přes vaše televize, nebo prostě odkud se díváte. Dneska tu nebudu úplně sám. Mám tu sebou dva skvělé pomocníky, kteří postavili tohleto město, které je právě pode mnou, protože tohleto město bude hrát docela důležitou, opravdu velkou roli v tom našem dnešním vyprávění. Já ty dva pomocníky teď k nám pozvu. Pojďte za mnou. Pojďte, Víťo, pojď taky k nám. Ne, Víťa se teď pozvím. Zatím tu mám jenom jednoho, jenom můžeš pozdravit děti, jestli chceš. Ahoj, děti. Druhý náš se nám ještě skrývá, ale on za chviličku vyleze. Dnešní nedělka bude zase o tom Abrahamovi, o Sáře, o taky se vrátí na scénu náš dobře známý Lot. Ti naši poslové, tady máme jednoho, druhý je tady. Ten se trošku schovává. Tak. Ale hlavním tématem té dnešní nedělek. Spravedlnost. Dokonce by se mohla jmenovat Boží spravedlnost není slepá. Medo, víte, co to je spravedlnost? Jo. Jo? Bombony? Ne. Já. Děti, bombony. No, jo, kdyby někdo přišel a sněd by vám všechny bombony. A nebo by vám ve škole řekl, ten penál je můj, nebo ty mě budeš dělat domácí úkoly, nebo ty hračky, se kterými si Vítěz rád hraješ, jsou jeho. Je to spravedlnost? Je to spravedlivý? Není to spravedlivý, přesně tak. Spravedlnost je rozhodně důležitá věc, aby se něco takového ošklivého prostě nedělo. Jo? Kdo není spravedlivý, Vítěz, často na to dojíždí. My už jsme se bavili o požehnání, o tom, jak se Abraham, Sára a Lot stali požehnáním, o tom taky o trpělivosti, jak byli trpěliví, jak jim to ne vždycky šlo, ale nakonec to zaslíbení, který měli ten slib od Hospodina, jak se začal naplňovat, a dneska je to o spravedlnosti, o tom, jak je důležitá ta spravedlnost a jak lidi, když k sobě nejsou spravedliví, tak to dopadá strašně špatně. Ti tři poslové, o kterých jsme minule slyšeli, se ale vydali dál na cestu. Mířili dál. Nešli jenom k Abrahamovi a Sáře, šli dál. Šli do dvou měst, do města Sodomy a Gomory. Do dvou měst. My jsme vám na začátku ukázali, jak vypadají, že jo? Přesně tak. Děkuju ještě jednou Medě a Vítkovi, že mě je pomohli postavit a postavili je fakt pěkně. A do těch měst šli ti tři poslové. A tři, ne, tři nešli. Šli jenom dva. Ten třetí se totiž na chviličku zastavil. Zastavil se, protože Abraham, když uslyšel, že ti tři jdou do Sodomy, tak si vzpomněl, že v Sodomě, víš, kde bydlí Sodomě, Medo? V Sodomě bydlí Lot, ten jeho synovec a bratr ve víře, kamarád, se kterým putoval a se kterým si rozdělili tu zemi, aby se nehádali. Jo, si pamatujete možná z první nedělky, že si rozdělili tu zem. A no a teď, když ten Abraham slyšel, hele, vyjdete za Lotem, tak chtěli tady zavolat, pozdravujte Lota, ať se mu tam daří, ale ti dva ho už neslyšeli a šli dál. Zůstal tam ten třetí. A přemýšlel, jestli to má Abrahamovi říct. Abyste věděli, to je Sodomě, kam ti dva mířili. Tam neplatila žádná spravedlnost, žádný zákon. Nikdo tam na nic nedbal a lidi tam k sobě byli fakt zlí. Byli fakt nespravedliví. Vládlo tam právo silnějšího, žádný lidský práva. Nic, co by pomáhalo slabším, naopak. Prim tam hráli siláci, kteří chtěli všechny jenom zamordovat, rozbíjet a ničit. A už vůbec neměli rádi hosty. Vůbec nikoho. Každý, kdo tam přišel, spíš omylem, než tam chtěl přijít, tak mu hrozila
smrt. Takhle zlí v té Sodomě byli. Mysleli si, že jsou úplně beztrestní, že je nikdo za tu jejich činnost nepotrestá. A jen se na ně podívejte, jak vypadají zle. Tak. Abraham tak stojí a kouká se na ty odcházející dva a přemýšlí o Lotovi, o té jeho rodině a o všech lidech, kteří bydlí v Sodomě. Říká si, no tak snad se tomu Lotovi tam dobře daří. Snad se tam má dobře. Já jsem teda slyšel hrozný zprávy o té Sodomě. Prej tam neplatí žádný zákony. Prej tam vládnou strašný zloduši, kteří se nikoho nebojí. Snad ten Lot tam je v pořádku. A tak napadlo, že by se za toho Lota mohl pomodlit. Abraham se modlil. A jak se tak modlil a myslel na toho Lota a na jeho rodinu a na celou tu Sodomu, tak uslyšel ten známý hlas. Hlas Hospodinu. Jeden z těch tří byl právě totiž Hospodin a zůstal tam stát a přemýšlel, jestli Abrahamovi řekne, co se chystá s tou Sodomou a Gomorou udělat. A jak tam tak stál, tak a slyšel toho Abrahama, jak se modlí, tak mu říkal, Abrahame, já ti to teda povím, co se chystám udělat. Křik ze Sodomy a Gomory je už tak silný a páchají se tam tak strašný neplechy a lumpárny, že se tam bylo to podívat a zjistit, jestli to je pravda. Jestli to jsou nějaký fake news, kteří se tak různě šíří. Musím se podívat, jestli tu spravedlnost tam nějakým způsobem mají nebo ne. Když to slyšel Abraham, tak se dost vyděsil. Bála by ses, kdyby si slyšel něco takovýhleho? Já bych se taky bál. Taky bych se bál. A Abraham už ale ten hlas znal, neslyšel ho poprvý, a tak si dovolil říct jednu věc. Hospodine, já bych si dovolil něco říct, ty mě učíš být požehnáním, být trpělivý, taky mě učíš být spravedlivý. A víš, mě napadlo, co kdyby v tom městě, v té Sodomě, bydlelo 50 dobrých lidí, 50 spravedlivých lidí. To bys i tak to město zničil, kdyby se ukázalo, že tam fakt žádná spravedlnost není. No myslíš, že by ho zničil to město, ten Hospodin? Myslíš, že jo? No Hospodin se zamyslel a říkal, ne, Abrahame, kdyby se tam skutečně našlo 50 lidí, tak bych to město nezničil, to je jasný přece, teď já mám rád všechny lidi. Jo. No ale Abraham mi to nedalo a říkal, Hospodine, ale co kdyby tam bylo těch lidí dobrých, spravedlivých jenom 45? Nebo co kdyby tam bylo jenom 40? Nebo co kdyby jich tam bylo jenom 30, nebo 35, nebo tak jenom 20. A Hospodine, co by se stalo, kdybych si jich tam našel jenom 10? Stálo by těch 10 lidí za to město nezničit? No, 7 je míň než 8, tak radši 8, kdyby se tam ukázalo. Ještě míň. Radši 8, no možná 8. No, Abraham zůstal u těch 10. A představte si, že ten Hospodin řekl, Abraham, slibuju ti, že jestli se tam najde 10 spravedlivých lidí, tak jak tu Sodomu, tak tu Gomoru nechám být, i kdyby tam páchali ty největší zvěrstva, těch 10. Ti naši dva poslové, teď už jenom dva, přišli do města Sodomy a jako prvního, koho uviděli, byl Lot. Lot v tu chvíli seděl v městské bráně a koukal na ty dva cizince, kteří tam přicházejí. A už z dálky na ně volal, hosté, přátelé, pojďte ke mně, pojďte, já vás u sebe ubytuju. No to je hezký, ne? To začíná pěkně. To vypadá, že v tom městě někdo dobrý bude, někdo spravedlivý, někdo takovej, který má rád hosty a vítá je.
tak ti dva říkali, dobře, Loté, to je hezký, ale my bychom přece jenom rádi zůstali chvíli v tom městě, tady na tom náměstíčku na chvilku jako pobyli, a abychom viděli, jak to město žije a tak. A ten říkal, ne, přátelé, to radši nedělejte. Nezůstávejte tady venku na prostranství, tady to je hrozně nebezpečný. Tady jsou samý lumpové, tady to je fakt je to nebezpečný, je to o život. Pojďte rychle ke mně domů, já vám udělám oběd a pak i večeři a přespíte u mě a brzo ráno zase půjdete dál. Aby vás tady nikdo radši neviděl. Oni tady nemají rádi cizince a nemají tu rádi nějaký hosty. No prostě tu nemají rádi skoro nikoho. Já sám se tu občas bojím vyjít jenom nakoupit. No, ti cizinci, ty dva poslové, nakonec toho Lota poslechli a šli za ním domů. A hned jak zabouchli dveře, slyšeli křik. Otevřete, ukážeš tomu, jak se to dělá? Otevřete, my jsme viděli, jak k vám dokrátí hosté. Vyveďte je ven. Lot vyšel ven, před dveře, před ty rozhořené sodomské chlapy a říkal jim, přátelé, utište se, to jsou mý vzácní hosté, které jsem pohostil. Zítra brzy ráno půjdou zase svou cestou. Teď nás jenom nechte navečeřet a přespat a oni ráno půjdou. Ale ti muži ne, bouchali víc a víc na ty dveře a řvali na Lota. Lote, ty jsi tady sám host, jen si nemysli, i my tebe vyvedeme ven a uděláme s tebou krátký proces. Hrůza. A už se začali sápat na toho Lota, že vyrazejí dveře a půjdou dovnitř. Když v tu chvíli ti dva hosté šáhli po tom Lotovi, vzali ho rychle dovnitř, ty sodomské muže oslepili, že přišli o zrak, najednou nic neviděli, no to nevím. Možná rozsvítili takový velký světlo, jako tady máme my, a oni úplně oslepli a jenom tak jako zmateně se dívali, zmateně šmátrali do tmy. Teď ti dva cizinci toho Lota zachránili, vtáhli ho k sobě domů. To je teda nadělení, co? V tom městě vypadá, že je spravedlivý jenom Lot, jeho manželka a jeho dvě dcery, který tam má. Dokonce ten Lot, když se domlouval s těma chlapama ze Sodomy, aby zachránil ty dva cizince, říkal, já bych vám radši nabídl sebe a svoji rodinu, své dvě dcery a manželku, než ty naše hosty, protože ti hosté, ty posílá sám Pán Bůh a ty nemůžu jen tak vám vydat. Takovýhle ten Lot byl, chtěl nasadit celou svoji rodinu, naopak je to ještě více rozdráždilo a začali se chovat ještě hůř než předtím. Když byli bezpečí za dveřma a ten křik z těch ulic ustával, tak ti dva cizinci Lotovi řekli, Lote, jestli tady o někom víš, koho máš rád, na kom ti záleží, kdo je ještě aspoň trochu spravedlivý jako ty, tak za ním běž, rychle za ním běž a řekni mu, že musíte do večera z tohletoho města utíct. Tohleto město skutečně bude zničený stejně jako Gomora. Lot byl smutný, ale vzpomněl si, že má ještě přátelé, další dcery a že jejich mužové jsou docela dobří a tak za nima vyrazili ještě ten večer a šel za nima jim říct, aby se zbalili a šli spolu s ním a jeho rodinou z města pryč, že jim hrozí velký nebezpečí. Jenomže když jim došel a vyprávěl jim, co jim měl říct, tak se mu víš, co mi do? Normálně se mu vysmáli. Říkám, ale Lote,
ty tvoje povídačky o Hospodinu, to tomu my nevěříme. To ne, hele, běž domů a neotravuj. Lota to hrozně mrzelo. Lota to hrozně mrzelo a bál se, co s ním bude. Ale šel domů. A když došel domů, tak zbalili, co šlo, a vydali se na cestu. Když byli za městskou bránou, kousek za tím městem, tak je zastavil hlas. Ten hlas, který předtím mluvil k Abrahamovi, teďkon mluví k tomu Lotovi. Lote, prosím ti, rychle utíkej se svojí manželkou s dcerama. Rychle běž, nezastavuj se. Rozhodně se neohlížej, nesmíš se za žádnou cenu ohlížet, protože to, co se stane v Sodomě a Gomoře, vůbec nebude k podívání. Naopak, kdyby se na to podíval, tak by si zcepeněl, stal by se z tebe solný sloup. Nevíš, jak vypadá solný sloup? To je takhle. Uděláš taky solný sloup? My jsme dva solní sloupy teďkon. Tak tohle to by se Lote s tebou nebo s kýmkoliv, kdo by se otočil, stal. Tak rychle utíkej tam na tu horu, tam najdeš místo, kde budeš bydlet. No, ale ten Lot se chytl za hlavu a říkal, pane bože, nahoru já nemůžu, já se hor bojím, já jsem celý život žil jenom v nížině a z hory je mě ousko. Hospodě, nemohl bych dojít tam do toho malého městečka, to je úplně malečkatý, tam určitě budou žít dobrý lidi, lepší než tí Sodomě a Gomoře. Já bych tam chtěl žít, šlo by to. No, tak ten Hospodě říkal, no dobře, Lote, tak teda, ale musíš opravdu utíkat, rychle utíkat, aby se ti taky něco nestalo, tak běž. Tak Lot říkal, že děkuje a že teda jde. A fakt utíkl. Jenom víc, co se mi dostalo po cestě? Co? Představ si, že manželka Lota, která to vždycky slyšela, na to zapomněla. A když slyšela, jak se ozývají rány z toho města, tak se normálně otočila. A víc, co se z ní stal? Solnej sloup. Úplně zkamenila. Takhle se otočila a jak se otočila, tak taky zůstala. Prostě takovýhle věci, když se stanou, tak nejsou na dívání. To ne. A vy se podívejte, ne, vy se nedívejte, vy jenom poslouchejte, jak to dopadlo. Milé děti, možná se ptáte, jestli se něco takovýhleho může stát i dneska. Jestli si myslím, že Hospodin by klidně zničil i nějaký další město jako Sodomu nebo Gomoru. Myslím si, že ne. Myslím si, že už se nikdy nic podobného nestalo a nestane. Že Hospodin tohleto nedělá. Ale to, co si myslím, je, že když se k tomu budeme chovat ošklivě, nebudeme hledat, co to znamená spravedlnost, nebudeme hledat, jak se mít rádi, tak se nám nepovede dobře. A tak je důležitý tu spravedlnost hledat, mít se rád, hledat, co znamená to požehnání a hlavně zastat se někoho, kdo je slabší a potřebuje, aby se o něho zastal. Tak se mějte dobře, ať se vám daří a děkuju Medě. Děkuju Ondrovi Radovi za perfektní obrázky. Děkuju taky za Víťovi, který tu teďko není a odběh. A děkuju taky Evě, mé ženě, která mě ušila nový tričko na vedení nedělky. Tak ahoj, mějte se dobře. Zamáváš mi do?
Čau, čau, čau. A řekněte ještě jednou. Doufáme, že skončí brzy ten koronavirus, aby jsme se někdy mohli vidět. My už se na vás moc těšíme. Mua. Vaše Meda a Vítek. Stačí. Kdybyste chtěli, tak nám můžete taky poslat nějaký video a my vám ho na oplátku pustíme do vysílání. Tak čau.